ten stav. Dobrně, můžeme začít. Yeah. We can pray together in the beginning. Můžeme se na počátku zamodlit. Jo, Jesus, we really thank you that you are among us. Pane Ježíši, děkujeme ti, že jsi mezi námi. That you want to inspire us. Že nás chceš inspirovat. Yes, Lord, help us to understand. Ano, pomož nám, prosím, porozumět tvé pravdy. And live in it. A žít v nás. Amen. Amen. Yeah, the topic this evening is how to live a happy life, the secret. Eh? Dnešní podvečer je tajemství, jak žít šťastný život. And I think many people, when they think about religion, they think about something which is very boring or very strange. Většina lidí, když uvažuje o náboženství, tak je napadne, to je něco nudného, zvláštního, divného. The Bible is black. Bible je obvykle černá. People who go to church are black clothes. A lidé, kteří chodí do kostelu, tak mají černá oblečení. And when you listen to the songs, když slyšíte nějakou hudbu, sounds very. Zní to tak divně. Yeah. For me it was very difficult to see the happiness in all of it. Pro mě bylo náročné si v nějakém období najít radost v tom všem. And that's why I always say the whole Christianity cannot substitute Jesus. To je proč říkám, celé křesťanství nedokáže nahradit osobu Ježíše Krista. I think all of us must learn to make a difference between Christianity and Christ. Každý z nás potřebujeme najít rozdíl mezi co to je křesťanství a co to je Ježíš Kristus. There is a meaning in Germany and Sweden. Many don't see the forest because of the many trees. We have it too. Yeah? Je tady řečení v němčině i ve švédštině, mnoho nevidí les pro stromy. And many don't see Christ because of Christianity. Mnozí nevidí Krista kvůli křesťanství. It's many don't see the truth because of all theology. Mnozí nevidí pravdy kvůli teologii. Many don't see the life because of all the rituals and traditions and projects. Mnozí nevidí život kvůli všem rituálům, projektům a. We must break through to the personal relationship to Jesus. Potřebujeme se vlomit do situace, kdy budeme mít osobní vztah s Ježíšem Kristem. That's the secret. To je to tajemství. I cannot substitute Christ for you. Nedokážu pro vás stát na místě Krista. I remember a time in my life when I was very unhappy. Měl jsem období, kdy jsem byl velice nešťastný ve svém životě. My circumstances as a child were not good. Okolnosti v dětství nebyla pozitivní. And I was very depressive and frustrated a long time. Byl jsem frustrovaný a upadal jsem do depresí docela dlouho období. So I know that our life circumstances can make a big difference. Tudíž okolnosti života mohou změnit mnohé. But there is a happiness which is stronger than our circumstances. Ale dokonce existuje štěstí, které dokáže nahradit a pohltit veškeré naše okolnosti. You know, very often we expect that better circumstances make our life better. Často čekáme, že když se zlepší okolnosti našeho života, náš život bude lepší. And this is not wrong. A to není špatný princip. When I have a broken car, it makes it better when I get a new. Pokud se mi pokází auto, budu se mít lépe, když budu mít správné auto, nebo nové. We try to solve every day our problems. Každý den řešíme celou řadu svých problémů. And to make things better. Snažíme se zlepšovat. That's very normal. Je to běžné. But there is a level of life which is different. Ale určitá úroveň života mění věci. You know, all the people they expect that God is changing their circumstances. Lidé čekají, Bůh změní okolnosti mého života k lepšímu. But God wants to change us. Ale Bůh nechce měnit okolnosti, ale nás. Jesus is talking about a fruit. Ježíš mluví o ovoci. I think you like fruits. Doufám, že máte rádi ovoce. They are very healthy. Je to totiž zdravé. But there is a fruit of the Spirit. Existuje ale ovoce Ducha Svatého. It is only one fruit. Je to pouze jedno ovoce. Not many fruits. Ne mnoho typů. It's one fruit. Jeden typ.
with many different vitamins. S mnoha odlišnými vitamíny. And it's standing in Galatians. A v Biblii, v knize Galackým se píše. We can read it. Můžeme si to otevřít a přečíst. Galatians. Galackým 5:22. The fruit of ovoce the spirit ducha je is love, láska, joy, radost, peace, pokoj, long suffering, dlouho vytrvalost, kindness, mírnost, goodness, laskavost, faithfulness, věrnost. And in John 15 Jesus says, a v Janovi 15 Ježíš prohlašuje. Very nice parable. Moc zajímavé provenství. Where are you? He says, říká, I'm the true wine and my father's the wine dresser. Já jsem právě víno a můj otec je ten, který se o to stará. And then he says, every branch in me that does not bear fruit, každá větevka, která nenese ovoce, he takes away. Odstřihává. And every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit. A každá ratolest, která nese ovoce, tak o ní se stará, aby mohla být ještě více plodná. He says, abide in me. Zůstavejte ve mně. And I in you. A já budu zůstávat ve vás. As the branch cannot bear fruit of itself, tak jako ratolest nedokáže nést ovoce sama o sobě. Unless it abides in the vine. Dokud není napojena na kmen. Neither can you unless you abide in me. Tak ani vy nemůžete nést ovoce, pokud nejste ve mně. When we abide in Christ, that he in us, pokud jsme v Kristu a on v nás přebýváme, we bear this fruit. Přinášíme toto ovoce. And this fruit is not connected to the outward circumstances. To ovoce není napojené na okolní souvislosti života, kontext života. It's connected to Christ. Je to napojeno přímo na Krista. This means we can have hope in a hopeless situation. To znamená, že dokážeme mít pokoj v srdci i v beznadějné situaci. We can laugh in a situation where we meet hatred. Dokážeme mít lásku v situaci, kdy nás obklopuje jenom sama nenávist. We can be happy. Dokážeme být šťastnými. When other people are the opposite. Když lidé okolo nás mají všechno kromě radosti. This is not normal. To není normální. This is spiritual. To je duchovně normální. That's Jesus like. A to znamená, že to způsobuje Kristus. Jesus wants us to live in the same category that he was living. Kristus touží, abychom žili tak jako on. He was living with that fruit. On žil s tím ovocem, on ho nesl. You know, sometimes we go to another country and there we see new fruit. Někdy jedeme do nové země a říkáme si, je, tak toto ovoce jsem ještě nikdy nechutnal. Some years ago I went to a shop. Pár let jsem byl zpátky v obchodě. There was a velký grapefruit. Obrovský grapefruit. But it was no grape. Ale to nebyl grape. It was another name. To bylo jiné jméno. I had never seen such. Nikdy jsem neviděl takový balvan žlutý. And that's the same when we meet Jesus. A to je to stejné se děje, když potkáváme Ježíše v životě. We see. Najednou uzříme. A new fruit. Nové ovoce. That's what is attracting us. A to nás přitahuje. How can he love? Jak on může milovat? Who hate him? Ti, kteří ho nenávidí. And how does this love look like? A jak taková láska vypadá, chutná, tak i chová se? It is not such kind of love. Oh, I've got feelings. Není to taková pocitová, čistě emoční láska. The deepest heart of love is not a pink feeling. Nejhlubší jádro lásky není růžovoučká emoce. The heart of God's love is something else. Jádro Boží lásky je odlišné. Give me a chance to explain it. Dejte mi šanci, abych vám to mohl pokusit vysvětlit. It was taking me many years to understand it. Mnoho let jsem se snažil na to přijít. The basic of God's love. Základ Boží lásky is God's moral. Je Boží morálka. What is moral? Co to je morálka?
In Germany we connect the word moral only negative. V němčině, když řeknete morálka, vždy to znamená něco negativního. Moral apostel. Morální, to ten, kdo přináší morálku. Nobody is talking about moral today. Nikdo dneska nemluví o morálce. But what is it? Ale co to je? Moral is in God. Je v Bohu. A positive duty. Příjemná povinnost. Toward the good and the right and the truth. A míří na dobré, pravdu a to, co je dobré. God has a duty inside. Bůh má v sobě povinnost. To the good, to the right, dobrému, správnému, to the truth, pravdě. And he will never deal against it. A nikdy nepůjde proti tady tomu principu, těm třem principům. He will never change. On se nezmění. He's not doing one day something good and next day a little bit evil. On si neřekne dneska budu dělat jenom dobré a zítra no, vyzkouším trošku zla. He's not telling the truth today and tomorrow something different. Neříká dneska pravdu a zítra změní svou odpověď. When we would understand God's moral, pokud bychom si dokázali pochopit Boží morálku, then we would praise God for his moral every day. Chválili bychom Pána za jeho morálku každý den. Because the moral is the most important part of God's love. Protože morálka je ta nejdůležitější ingredience Boží lásky. Only with this moral we understand his love at the cross. Pouze s touto morálkou dokážeme pochopit jeho lásku na kříži. We read in the Bible that the love of God was revealed on the cross. Zjevena na kříži. But what does it mean? Co to znamená? Had Jesus pink feelings? Ježíšové krásné růžovoucké emoce. Was he hanging on the cross? Oh! Visel tam na kříži a rozplýval se radostí? No, he was suffering. Ne, on trpěl jak kůň. He had pain. On bolelo to. But he felt this positive duty. Ale cítil tu příjemnou povinnost. To save us. Aby nás zachránil. To do the good. Udělal dobro. The only thing which can help us. To jediné, co nám mohlo pomoct. Love is much more than only a feeling. Láska je více než pouhé emoce. Some parents they are fighting for their children. Někteří rodiče bojují za své děti. Because they love them. Protože milují své dítě. And there is no pink feeling. Ale není tam žádná růžovoucká emoce. But they want the best for their children. Ale proto dítě chtějí to nejlepší. You see, when Jesus loves his enemies. Když Ježíš miloval své nepřátele. It doesn't mean that he had pink emotions for his enemies. Neznamenalo to, že se tam rozplýval nad jejich, co mu dělali nepříjemného. Oh, you torture me, oh, it feels so good. Je, vy mě teďka zrovna týdáte, to je tak příjemné. Many people, they have a problem. Spoustu lidí má jeden problém. They wait to receive God's love. Čekají na přijetí Boží lásky. And they wait for a feeling. Chtějí, aby to bylo potvrzeno emocí. And they are waiting their whole life. A čekají celý svůj život. God starts deeper. Bůh začíná daleko hlouběji. He must work on our moral. On začíná pracovat s naší morálkou. He must bring us to the truth. On nás potřebuje přivést k pravdě. He must bring us to the point that we stop doing the bad and doing the good. On nás musí přivést k tomu, abychom přestali dělat zlé, začali dělat dobré. And when we live in this moral, a když se nalezneme, že žijeme v takové morálce, the emotions they are coming from alone. Emoce následují ze všech stran. It is so easy. To je tak jednoduché. You cannot feel good when you do something bad. Nemůžeš se cítit příjemně, když děláš něco ohavného. You feel better when you do good things. Cítíš se lépe, když začneš dělat to dobré. Yeah. Is it so difficult? Je to tak náročné na pochopení? So many people are living with a bad conscience. Tolik lidí má špatné svědomí. Because they have done wrong and bad things. Protože dělají jedno zlo za druhým. They have a bad life. A mají špatný život. There can only be a change when we believe in Jesus. Dokážou se změnit pouze při uvěření Ježíše Krista. Receive real forgiveness and cleanliness. Přijetí opravdového odpuštění a očištění. And start to do the good and the right. A začít dělat to správné a dobré. Life is so easy. Jednoduchý je život. You know, there is a law. Zákon. Natural law. Máme přírodní zákony. When you sow the když corn, zaseješ kukuřici, you can wait for the harvest. Můžeš čekat na období sklizně. But you cannot sow stone and wait for the harvest. Ale pravděpodobně, když rozeseješ kamínky, tak nebudeš
Říká, že přijde nějaká pěkná. You cannot continue in sin and wait for blessing. Pokud ale pokračuješ v tom dělání hříchu a čekáš požehnání Boží. But that's what many people are doing. Je to nelogické, ale to dělá velké množství lidí. Some people believe in God. Někteří věří v Boha. And they wait that God bless them in an automatic magical way. A čekají, že jim Bůh požehná nějakou automatickou zhůry cestou. But we must come to the truth. Ale potřebujeme přijít k pravdě. And learn to do the right steps. A naučit se kráčet krůček za kročkem správným směrem. The best example is a marriage. Nejkrásnější příklad je manželství. I made many weddings. Už jsem oddával hodně párů. As a pastor. Jako kazatel. I like it. Mám to rád. But the longer I do it, the more time I take to prepare those both. Čím déle oddávám, tím déle si beru čas na to, abych s nimi dělal takzvaný předmanželský seminář. To marry is not so difficult. Oženit se, vdát se, to je poměrně jednoduchá záležitost. But to live together as man and a woman. Ale žít spolu, tak to je poměrně celkem zajímavé. Challenge. To může být výzva. So. And some people think. Někteří si říkají. Now I'm in the church. Tak teďka jsem v církvi. God has blessed us. Bůh nám žehná. Now everything will. Všechno. Go by himself. Bude krásné. No. No, ne tak docela. We must learn to musíme se učit to do the good and the right. Dělat to, kam nás vede. And to live out the love in the right way. A žít tu lásku, kterou on nám nabízí a vkládá do nás. It's no automatic. Nejedná se automatický systém. And many are shocked and then they are divorced and they ask where was the blessing of God? A potom se lidé vyšokují, rozvedou a říkají, kde bylo to Boží požehnání, že tak nějak jsem ho minul celkem v tom manželství. But you see it, to have a blessed life is no automatic. Mít požehnaný život, to není nějaké automatické zavlažování. It is a privilege that we know Christ. To je přednost, že známe Krista. That we can learn from him. Že se od něj můžeme učit. That we can follow him. Můžeme ho následovat. But that's what we must do. Ale to je to, co musíme dělat. We must develop. Rozvíjet. Every day. Každý den. In the picture of Christ. Podle Krista. I think the deepest secret is to be happy in the Lord. Hlubší tajemství, jak být šťastný v Pánu. There is our strength. Je to naše síla. And this strength, there's a big lack of this strength. Je nedostatek takové síly v životech. I don't know really. I don't many Christians, but not many who are really happy in the Lord. Znám spoustu křesťanů, ale nemnoho těch, kteří by byli šťastní v Pánu. I had a workshop today with youth. Měl jsem dneska malý seminář s mládežníky do 15 let. The question is why is the church so unattractive? Proč je církev neatraktivní pro mládež, jsme to řešili. 80-90% of the youth. 80-90% mládežníků odchází z církve. Why? Proč? Oh, there are many reasons. No, tak je spoustu důvodů, že? Some of the youth they don't want. Some of the young people they don't want what? To continue. A někteří mládežníci nemají zájem pokračovat v nějakém náboženském způsobu života. Because they are not searching for God. Protože nehledají Boha. But very often they say velmi často řeknou, totally boring. Ten zbor to je taková nudná věc, strašná. It's death. To je taková mrtvolná úplně záležitost. There is not the fruit. A tam není žádné ovoce. And yeah. Sometimes the theology is correct. Někdy je teologie dokonce správná. And people come regularly to the service. Lidé obvykle chodí na pobožnosti. But something is wrong. Ale něco není v pořádku. When I was in a crisis as a youth. Mládežník žijící v Kristu. One of the elders. Jeden ze starších zavolal mému otci k nám domů. We had no smartphone. Neměli jsme tady ty chytré placky. We had only one telephone in the house. Měli jsme takového starého plastového nějakého skřepa na zdi. So I was taking the phone. Tak jsem to vzal do ruky. And it was the elder. A byl to starší. And he asked. Zeptal se. Cornelius, how are you? Cornelius, jak se ti daří? And I was upright. A já jsem se chystal už. I said, terrible. Chystal jsem se, teda řekl jsem mu to upřímně. Katastrofálně se mám. And he said, can I call your father? Prosím tě, dej mi tatínka. In that moment something died in me. Tu chvíli kousek naděje zemřel uvnitř mého srdce. What does it help to say in all the church services God is love? K čemu ti pomůže říct ve všech bohoslužbách na světě Bůh je láska? He was nulla
interested in me. On neměl absolutně žádný zájem o mě, když jsem mu řekl, jak se mám. When the love is not reaching the members, the people. Když láska nedosahuje až ke konkrétnímu členovi ve sboře, then it's good that they go. Je lepší, aby odešli. In a city, a skinhead came to our lectures. V jednom městě přichází skinhead na moje přednášky. And he found Christ. Našel Krista. And he came to the church. Přichází do sboru lokálního. And to the Bible study. A na biblické vyučování. And when I was there year after. Navštívil jsem to též město rok později. One of the elders said, I asked, zeptal jsem se, kde je tady ten skinhead? He doesn't come anymore. Když on nechodí na bohoslužby už. I said, why? Proč ne? And then he answered. A on mi odpověděl. He loves the world more than Christ. On miluje více svět než Krista. Wow. Dobrá. I said, what does it mean? Ale prosím tě, přelož mi to, co tím chceš říct. Yeah, when we have Bible study, he's going fishing. Když máme biblickou studii hodinu, on si jde rybařit. I said, a já mu říkám. Have you been fishing with him? A šel jsi s ním někdy rybařit? He was looking on me. On se na mě dívá jak puk. I said, when you go fishing with him, then you are together with him 5 hours. Vy víte, když s ním budeš rybařit, tak máte společný 5 hodin společného času. You can become friend with him. Může se spřátelit. Show your interest. Ukázat zájem o něho. Learn how he thinks. Naučit se jeho logiku, jeho jazyk lásky, komunikaci. Year after. Po roce. Skinhead came again to the church. Skinhead znovu přišel do sboru. Because the elder was fishing with him. Protože starší sboru s ním šel rybařit. You see. Vidíte? We often have a limited spiritual life. Obvykle si zlimitujeme sami svůj život, duchovní život. We have only our programs. Máme pouze své programy nebo aktivity, činnosti. But where's the fruit? Ale kde z toho vychází ovoce? Really love. Opravdová láska. Že máme zájem o člověka. That we have respect in people. Že máme úctu k člověku. In Cash Maroc, they have baptized about 40 people now. V Kežmarku pokřtili teď asi 40 lidí. 40 gypsies. 40 Romů, cigánů. Everywhere they talk about it, wonderful. Všude to proklamují, dávají to jako novinku velkou. But the story how it started is not very ideal. Jak to začalo, není to tak krásný příběh. But God is leading even when things are not ideal. Ale Bůh s námi pracuje i přes naše kopance. We had přednášky in Cash Maroc. Měli jsme v Cash Maroku přednášky. And one gypsy saw the placard. A jeden Romák viděl plakát. So they ordered the bus and they came with the whole bus to my přednášky. Objednal autobus a nacpal plný autobus svými kamarády. And when we were standing there, the whole bus came. Stojíme u budovy modlitevny a přijíždí autobus. I said, říkám, what is going on here? Co se to tady děje nějaký? The church members had no idea where they are. Bratři, sestry říkají, nevíme. And then they said, yeah, we are from the village close to Cash Maroc. Přichází ti z autobusu, lidi vychází lidi z autobusu a říkají, no my jsme tady z vesnice. I said to the church. Já říkám zboru. Oh, you have been there and invited the people. Jo, takže vy jste tam byli v té vesnici a všichni jste je pozvali? To je hezké od vás. No. Ne. I said, what, you are not going to the villages? Preaching, inviting? Vy nechodíte po okolních obcích a nesloužíte jim? Potom nepozýváte na přednášky, nekážete? No. Ne. You see, mostly the people are only sitting in the church. Takže většinová aktivita věřícího člověka je, že si sedne do budovy k tomu vyhrazené. But Jesus said we shall be fishermen for people. Ježíš mluví o něčem jiném, on říká, budete rybáři lidí. And the fisherman must go where the fishes are. A rybář potřebuje jít tam, kde jsou ryby. Jesus doesn't say we shall be cook of the ryby. Ježíš neříká, budete kuchaři ryb. You cannot stand in the kuchyni and wait that the fish is jumping into your plate. Nemůžeš čekat u otevřeného okna v kuchyni s pánví a čekat, že tam skočí rybka na tu pánev z okna. We behave really like such a cook. My opravdu jsme takový výborní šéf kuchaři. We take the plate. Vememe si talířek. Lord, please give us fish. Pane Bože, prosím tě, nechej, aby mi spadla do talířka rybička.
nothing happens. A rybička nepadá. We have been in more than hundreds cities. Byl jsem s týmem ve více než 100 obcích. Making street evangelizations. Uliční evangelizace. In the most cities, ve většině měst, nobody of the church came to the namestnik. Nikdo z toho sboru, který nás pozval, se nezúčastnil mé evangelizace, když už jsem tam přidorazil. Sometimes I ask the church. Tak někdy jdu do toho, do té církve, do toho sboru, kostela a říkám: Would you come when Apostle Pavel would stay and preach? Přišli byste, kdyby přijel do vašeho města apoštol Pavel? Or John the Baptist? Nebo Jan Křtitel, takový dobrý kazatel? Or Jesus Christ himself? Nebo sám Ježíš Kristus? Then they would come. To bychom přišli. But Paul is dead. Ale Pavel už není mezi námi. John is dead. Jan už taky nedávno zemřel. And we are here in the spirit of Christ. Ale my tady stojíme v duchu Ježíše Krista. And nobody cares. A nikoho to nezajímá. You know, to live a happy life. Žít šťastný život. We must grow into this fullness. Musíme růst do toho štěstí. We must find our place. Musíme si najít, co je moje místo. God can only bless us when we serve him with our gifts. Bůh nám požehná jen tehdy, když aktivně jeho dary používáme. When we come into our element. Když přicházíme k tomu svému místu. There are spiritual gifts. Existují duchovní dary. And God can use us all. A Pán může použít každého z nás. One example. Příklad. I was on a náměstí. Byl jsem na náměstí. And my translator had a problem. He wasn't able to come. Nebyl schopný přijít. And then I remembered last days there was a woman. She was speaking English. A připomněl jsem, že tam byla nějaká žena, s kterou mluví anglicky. So I asked her if she can translate. Ptám se jí, kdyby mi mohla překládat z angličtiny. Oh, she was very shy. Ona byla. But she said she will try it. Ona se bála, ale řekla, zkusím. And she was doing it very well. A dařilo se jí tam. And then she asked me. A tak se mě ptá. Cornelius. Can I sing tomorrow on the night? Mohla bych zítra zaspívat tady zase na náměstí? I said I don't know if you can sing, but you can try it. Já nevím, jestli umíš zpívat, ale tak pokusme se. Here's again my humor, which is not very. To je zase můj nekorektní humor, jo, všimáte si. Next day she následující den přichází. Stick. S takovou nějakou tyčkou in the repro. Do reproduktoru. Asi s fleškou. A začíná zpívat. A we were shocked. A my jsme byli úplně hotoví. She was singing like a professional singer. Ona zpívala jak slavík. And she had in many years has she trained at home for herself. Mnoho let sama v ústraní cvičila doma. Never was doing it. A nikdy se za to nestavila nebo nevydávala to na obdiv. And at the end of the week she said. Na konci týdne říká. To her church. Svému sboru, společenství říká. She said I'm upright with you. Budu k vám upřímná. I'm in the church since I'm a child. Jsem v církvi od malička. The last years after children has left home. Poslední roky, když děti odletěly z hnízda. She was falling into deep hole. A padala jsem do těžké deprese. Nobody's using me. Nikoho nezajímám. What is the sense of my life? Co mám v životě dělat? She was thinking about suicide. Uvažovala o tom, že utratí svůj vlastní život. The sister of the church. Sestra. Because she had nothing to do. Protože neměla co by, jak by sloužila. And in that week when she started to sing. A teďka v průběhu týdne začala zpívat. To give something to the people. Dělit se o dar s lidmi. There happened this miracle. A stal se tento zázrak. When we start to give, když začínáme dávat, the miracle happens and something is growing in us. Zázraky začínají a něco se v nás děje. And we come to the fullness. A přicházíme do plnosti. You know, the most people are living with a wrong concept. Většina lidí to má v hlavě popřeházené. They live with this concept I need more. Říkají si, potřebuji více a více a více. I want to have more to be happy. Chci mít, potřebuji více, abych byl šťastný. This is true in the world. To je ve světě známá praxe. I need bigger auto. Větší auto. I need bigger house. Větší barák. I need more money. Více financí. More. Více všeho. But the heart is empty. Ale srdce se s tím vyprazňuje.
But also in the church. A taky v církvi. We think sometimes. Jako křesťané se domníváme. I have so little knowledge. I must first learn more. Mám tak málo vědomostí, že se musím všechno prvně naučit. I must know more before I can talk to others. Musím vědět všechno předtím, než můžu k lidem začít hovořit nebo jim sloužit. I need more help before I can help others. Nebo potřebuji pomoc, abych mohl začít pomáhat. Maybe you know the story in John 6. Možná znáte příběh z Jana 6. When Jesus gave fish and bread to the disciples. Dává chleby a ryby učedníkům. And he said, give it to the others. On říká, dávejte dál. And the disciples were hungry themselves. Ale učedníci sami měli hlad. They could think this is not enough for me. Oni se mohli na to pojat říct, z toho se nenajím ani já sám. I need more. Já potřebuji ale obrovské množství. But the secret is, tajemství. When you give the little you have got, když dáte to malilinkaté, které jste získali, to others, od Boha dál, a miracle happens. Dějí se zázraky. Inside of you. Ve vás. At the end, there were 12 baskets. Na konci bylo 12 košů. Why 12? Proč 12? Yeah, 12 disciples. 12 učedníků. This means there was the fullness for everybody. Symbolika říká, všichni se najedli. But we must start to give. Ale musíme začít. Then it's dávat. Growing. A poté to začne růst. That's a spiritual law. To je duchovní logika. Look, another woman. Jiná žena. She gave testimony after 1 week evangelization. Po týdenní evangelizaci se svěřuje. She said, říká, to the church. Svému společenství věřících. She said, you know me all. Všichni mě znáte. She had a fear of people. Bála jsem se jí. She said, when she brings the postmail to the neighbor, když nesu poštu sousedovi, she is standing some minutes in front of the door because she's afraid to knock. Dívám, stojím před sousedovými dveřmi několik minut, protože se bojím na ty dveře zaklepat, abych toho souseda viděla. And now, a teď we were on the náměstí. Jsme na náměstí s ní. Inviting people. A pozýváme neznámé lidi. Offering books. Nabízíme knihy. Nothing for her. Absolutně žádný problém. Really? Chápeme? She came. Ona přichází. And she was standing on the border of the náměstí. Stojí tam na hranici náměstí. Stiff. Jak socha. She was standing like this. Takový šoký. Only the eyes were moving. Jenom očička se hýbala, ale ona se nehýbala. She was observing the people. Dívala se, co to tam chodí za lidi. In 2 days. Dva dny tak stála jak socha. And suddenly a najednou vidím, že ona jde ke stolečku, was taking a book, bere literaturu and brought it to a man. A dává jí do ruky tu knížku nějakému pánu. And I thought, já si říkám, what's going on here? Co se to tady odehrává zrovna? But I was busy. Ale měl jsem spoustu jiných aktivit, so I didn't care. Takže jsem neřešil. From that moment, od té chvíle, she didn't stop. Ona nepřestala. She was going to different people, ona chodila do lidem, mluvila s nimi. At the end of the week she gave testimony. Na konci týdne se sdílí. She said, říká, when she was standing když there, jsem stála tam ty dva dny a hýbala jsem ty očička, 2 days, dva dny, she was observing how this is going on. Dva dny analyzovala celé náměstí a co se tam všechno odehrává. And then the Holy Spirit said to her, a najednou Duch Svatý v mysli. And now, teď, take the book and bring it to him. Vem knihu a dej to tomu člověku. And she was obedient. Poslechla. And a breakthrough. Změna. Do you know the stories where Jesus was healing people? Znáte příběhy, jak Ježíš uzdravuje lidi? Once there was a lame man. Ochrnutý muž. And Jesus said, Ježíš říká, take your bed and go home. Vem si lehátko a jdi domů. And the man said, a muž říká, Jesus, this is exactly my problem. I cannot go. Ježíši, to je přesně to, co nemůžu jít. Is this the story? Je to ten příběh? No, the man was ne. Taking the bed. Muž bere lehátko. Because he was taking the chance. Protože se pokusil využít šanci, kterou dostal. Another one had a crippled hand. Jiný měl nemocnou ruku. Jesus said, stretch it out. Ježíš říká, natáhni. And the man said, Jesus, that's exactly my problem. A ten muž říká, víš co, Ježíši, to je přesně to, co nedokážu natáhnout ruku. You must first heal it.
První to prosím tě uzdrav, a potom se o něčem můžeme bavit. And then I can stretch it out. Pak se natáhnu a můžu jít třeba zhýbat s ní. No, the miracle happened when he obeyed. Zázrak se stal v píku vteřinu, když poslechl ten muž. Don't miss the moment when God talks to you. Nenechte si ukrást vteřinu, když vám Bůh nabízí šanci. The miracle can happen when you do it. Protože zázrak se může stát ve vteřině, když poslechneš. She did it. Ona to udělala. And the whole blockade was blown away. A celé její bloky, komplexy se vytratily. This woman, tato žena, is today leading through the Bible exhibition. Vede výstavy Biblii. And helps people and explains the Bible history in the Bible books. Ukazuje historii Bible, ukazuje staré Bible. And she gave testimony. A vydává svědectví. She said the same. Říká to tež. My whole life, můj celý život, I felt unable to do something. Jsem se cítila neschopná něco dělat. I felt not worthy. Cítila jsem se, já jsem nehodná. You see, God wants to bring us into our element. A Bůh nás chce přivést na to naše místo. He knows how he can make us happy. On zná způsob, jak nás udělat šťastnými. Those two women, they were so happy. Ty dvě ženy se staly šťastnými. I had another man. Jiný muž. And he was not able to work in a regular work. Nebyl schopný pracovat normálně. Because he had a stroke. Měl mozkovou mrtvici. And when he came to our amnesty, I really thought, oh, I don't know if he fits in what we are doing. Přišel na městí ochotný něco dělat, já si říkám, nejsem si jistý, že ho budem moct vůbec nějakým způsobem využít. Because he said it himself. Protože on říká, měl jsem mrtvici. That he had a stroke and so on. A tak dále, potíže s tím. Hey, he became my best worker. On se stal mým nejlepším spolupracovníkem. And then he followed us in different cities. A tak jezdil s náma do dalších obcí. And very often the church from that city didn't come. Velmi často sbor, který nás pozval, nepřišel, nijak se nezapojil. But he came from the other city. Ale on přijel a jezdil po dalších místech. And I will never forget, a nikdy nezapomenu stojména v městečku nějakém. Was Mikuláš, na Liptovský Mikuláš, na Liptové. And we were standing there, and pastors were standing there. My tam stojíme, pastoři, kazatelé stojí s námi. And the pastors had no concept how to talk to the people. A pastoři nedokázali přijít na to, jak hovořit s kolem procházejícími lidmi. And this brother, a tady ten člověk, bratr, he was talking so frankly to the people on the street. Ten oplýval láskou a hovořil s lidmi, kteří kolem procházeli. They were taking the books, gave him a hug and were so thankful. Lidé si od něho brali knížky, objímali ho a byli neskutečně vděční. And pastors were looking. A kazatelé tak pozorovali. They were not believing that he could do something. Oni ani nevěřili, že on něco jako může tady dělat. In Budějovice, v Českých Budějovicích, we were on the street. Jsme byli taky na ulici. And many brothers and sisters were very active. Mnoho spoustu bratrů a sester byli aktivní a pomáhali nám tam. Pastor said to me, Cornelius, já jsem to mi říkal, to je zázrak. He said, since years I try to get exactly those people into our projects. Roky se tady snažím tyto bratry, sestry zapojit do nějakých činností. And it didn't work. Nikdy. You see, we are different. Vidíme, jak jsme odlišní. Often the churches have only some projects. Často sbory mají jenom některé aktivity. But not everybody fits in. Ale ne každému se zdá, že se může zapojit, že patří do toho. Yeah. May God bless the healthy expo. Bůh žehnej dům zdraví. But I'm disqualified. Ale já jsem absolutně neschopný tvor tam existovat kolem toho. Because I need my coffee every day. Protože já kávičku každý den. And my beef. A moji krávu, kterou žeru každý den. We are different. Jsme odlišní. And I have the freedom from the Bible to live like I live. A já mám svobodu v Biblii žít, jak žiju. This is not my way of evangelization. To není způsob, který by mi byl blízký pro službu. With a healthy expo, you would never reach me. Dnem zdraví byste mě nikdy neoslovili. And when I die. A když zemřu. The last thing I do is I will eat my hamburger. Poslední věc, kterou udělám, že budu požírat hamburger. Yeah, and when I hear that I heal, I will not change. A když budu nemocný, tak se nezměním. There are people like me. Jsou lidé jako já. They need another way. Potřebují jiný způsob, jak se
Jak se k ní může dostat Boží láska? Maybe we must learn from the Holy Spirit to do things. Můžeme se naučit od Ducha svatého při individuálního přístupu. Yeah. And people must come into their element. A lidé potřebují přijít na tu jednu věc, kterou můžou dělat. To experience this joy God is using me. Zakusit tu radost, Bůh mě teďka použil. You know, when you make the experience that God answers prayers. Když si uděláme více zkušeností, když nás Bůh vyslechne za to, co se modlíme. That God integrates you into your life. Že Bůh mě zapojil do svého plánu. How can you substitute that? Nedokážeme to už potom nahradit, ten pocit. Look, one example. Příklad. In Sweden. Ve Švédsku. On our mission station. Na mé misijní stanici, na naší misijní stanici. We prepare every year for the big festival. Každý rok máme přípravu na velkou událost, na asi trhy. And we have pancakes at night. A vytváříme večer na těch trzích. Yeah, we make pancakes and we offer it to the young people. Palačinky. A palačinky nabízíme mladým lidem, když tam jsou na té ulici. And so we come into conversation with them. No, a když jim nabízíme palačinky, tak se začínáme bavit. And when we did it the first time, poprvé jsme nabízeli palačinky mladé. I was knowing that young people will come to help us. A věděl jsem, že nám nějací mladí přijdou taky pomoct. But I was not knowing how many. Ale nevěděl jsem, kolik lidí přijde. And we had our small prayer meeting. Takže jsme měli takovou malou modlitební. And I said, let's pray for the organizing. Skupinku a modlíme se, pane, nebo říkám, modlíme se za to a za tu organizaci. Because we must organize madrasses. Protože potřebujeme lehátka, aby mohli mít kde spát. But I don't know how many will come. Nevíme, kolik jich přijde. So we prayed. Tak jsme se modlili. And suddenly an older woman said. A jedna stará sestra říká. The Holy Spirit told me that I shall organize madrasses. Duch svatý mi teď řekl, vem si na starost organizaci madrací. Okay. Říkám, dobře. So she started to ask people. Začala volávat lidi. Then she bought from a little shop all the madrasses. Potom z malého obchůdku vykoupila všechny madrace, co tam našla. And we had 21 madrasses. A nazbíralo se 21 lůžek madrací. And then exactly 21 youth came. Víte, kolik přišlo lidí? Přesně 21. It was not only wonderful. To nebylo jenom zajímavé, krásné. For this old sister, pro tuto babičku, sestru, she realized God used me. Ona si uvědomila, Bůh mě použil. I'm integrated. Já jsem včleněna do díla. I'm part of this. Já jsem součástí toho. The same with the church banks. Totéž s lavicemi do sboru. I told this story already sometimes this week. V průběhu týdne už jsem o tom hovořil. We had an empty church sal. Měli jsme sice zbor, ale prázdný. And we prayed for chairs and for banks. Modlili jsme se o židle, lavice. And one day, jeden den, God told me, Bůh mi říká, go to another city. Jdi do jiného města. And pray with a man, his name is Sixten. S panem Sixtenem. Pray for church bank. A modli se s ním o lavice do zboru. So I did. Udělal jsem. I said, Sixten, can we pray for church banks? Hey, Sixten, pojď se modlit za lavice do zboru. Okay, we pray for church banks. On říká, dobré, jdem se modlit. And I had such a freedom in that moment. Já jsem cítil takovou svobodu v tu chvíli. And I said, Lord, I order church banks in your heaven catalog. Pane Bože, v tvém nebeském IKEA katalogu si objednávám lavice do zboru. And he said, what? On říká, cože? I can only order in Amazon. Já umím objednávat jenom na Amazonu. I said, I can do that because I'm very bad with the technical stuff. IKEA jsem si vymyslel. A on říká, já umím jenom to, jinak nejsem schopný moc technické věci řešit. And then I made a joke. A tak si dělám srandu. I said, you will see that heaven delivers faster and better than your Amazon. Ty, prosím tě. Nebe nám ty lavice dodá rychleji než nějaký tvůj tady internetový Amazon chytrý. Hey, next day he got church banks. Následující den měl lavice do zboru. He called me. Zavolal. Cornelius, I've got church banks. Cornelia, já mám lavice do zboru. The situation was. Jaká byla situace? Not so nice. Ne, tak příjemná. They have again closed a church in the countryside. V části země zavřel jeden zbor. And he met the old pastor in the city. A on potkal ten den v městě kazatele toho zboru. And he said we are just cleaning up the old church. My jsme zavřeli a čistíme zbor. We don't know what to do with the church banks. Ale my nevíme, co s těmi lavicemi. He said, hey, here. Ty prosím tě, jakoby mám zájem. No, and
he was so excited. Tak obrovsky nadšený byl ten den. He said, I never experienced such thing before. Nezažil takovou věc dříve. And he felt integrated. On se cítil, že zapojený. I didn't ask him. Já jsem se ho neptal. He organized everything to bring the church banks. Já jsem ho nepožadal, ale on zorganizoval všechnu dopravu těch lavic a komplet servis kvantum. You see how a church can grow. Zbor může růst. When the Holy Spirit takes over. Když Duch svatý bere iniciativu. And the people realize God is using me. Bůh mě tady používá v té své církvi. Everybody has its part. Každý má svou práci. It's not always so highlight happenings. Není to vždycky tak úžasné a v médiích proklamovatelné. But we need it. Ale potřebujeme to. You know, I say always to my father. Vždycky říkám svému otci. He's an excellent theolog. Je výborný teolog. He was pastor many years. Byl kazatel mnoho let. And he was teacher of Bible school. Has written many theological books. Byl kazatel na teologickém semináři, učitelem, napsal spoustu teologických knih. He has educated many generations of pastors. Vzdělával několik generací kazatelů budoucích. I said to him. Říkám mu. I said, Father, you know. Tati, poslouchej. When we will get our reward in heaven. Our reward, when we get our reward, the money, Když získáme svou odměnu v nebi, then our mother, potom naše mamka, is long before us. Bude hodně dopředu před námi. And he said yes. On říká, máš pravdu. Because he knows, protože věděl, that he would not be able to do anything, že by nebyl schopný ničeho, kdyby nestala při něm jeho žena. Moje mamka. You know, some people, they are serving in the background. Někteří lidé slouží v zákulisí. But there is no background for God. Ale Bůh nerozlišuje zákulisí a podium. Yeah. Many people are faithful in little. Mnoho lidí jsou věrní v malém. With their little money. S tím malým, co mají, s malými penězmi třeba. Or their little ableness. Nebo s malým darem. Look how Jesus is standing there on the temple. Všimněte si, jak stojí Ježíš na chrámu. And observing how the people put something into the collect. A sledují, jak tam do kasičky hážou lidé zlaťák. And many rich, they do money in from spoustu bohatých házeli maličko vzhledem k tomu, co měli před lidmi. And that's good. A to je ale dobře. We need it. Potřebujeme tady toto. Nothing wrong. Nestěžujeme si, že máme peníze. If you have too much, here I am. Pokud máš příliš hodně, tady jsem. But important is. Ale důležité je. Jesus has the eye for this woman. Ježíš viděl tu jednu starou ženu. And he can say, she gave all she had. A ona říká, to, co dala, bylo všechno, co měla. And this is much more than the others. A to je pro mě mnohem víc než to, co dali ostatní. I know that many people they do much more. Vím, že spoustu lidí dává mnohem více. And they will never get any honor. A oni nikdy nezískají za to poctu. But God knows. Ale Bůh ví. So we must not jump after highlights. Takže neskákejme po nějakých mediálních bombách. It's the opposite. Přesně naopak. Such highlights are happening that we all take our place. To, co přitahuje pozornost. Teďka jsem tomu nerozuměl. I didn't understand. These highlights, answered prayers, miracles happens with the aim that we all take our place in the work of God. Mm-hmm. Takže může být použito to, co jde vidět a je slavné a slavnostní, abychom my se skrze to zapojili, aby nás to nadchlo a aby nás to motivovalo se zapojit. They are helping us to become faithful in little. Tady ty zázraky nám pomáhají být věrnými v tom malém, co máme. You know, when we started the ministry in Czech, když jsme začali sloužit v Česku, God was really doing a miracle. Bůh dělal zázraky. I told it here already. Už jsem hovořil o tom. A woman which žena, was stumbling, která koktala, she was giving her testimony, se sdílí ze svou zkušeností, and we're talking clear Czech. A hovoří jasnou češtinou. The pastor came and said, "This is a miracle. She cannot talk."
hotel za mnou přichází, říká, co se to děje, teď ona vůbec neumí mluvit. And this happened exactly when all the leaders were watching us. A to se stalo, když všichni ti vedoucí představitelé církví z toho města se na nás dívali. And they had started to discuss a začali diskutovat, from God or not, jestli ta první služba, kterou jsme v Česku měli, je od Boha nebo ne od Boha. And then the miracle happened. A najednou se stal zázrak. And discussion was over. A to rozhodovací řízení a ta diskuze skončila. Because all saw, protože všichni viděli, a miracle. Zázrak z Boha. So this is from God. Takže to musí být z Boha. You see, this miracle was so big. Tak velký to byl zázrak pro ně. It has convinced all the leaders. Že je všechny přesvědčilo. And has opened the door for me in all the churches. A otevřel mi dveře ve všech sborech a církvích napříč Československem. But do you think we have such miracles every day? Myslíte si, že prožívám takové zázraky každý den? Today it was raining. Dneska lilo. We were busy to hold our tent. A drželi jsme stany ve život, aby nám neodletěli. That's reality. To se děje. In 10 years, what do you think, which experience we had? Za 10 let, kolik katastrof se stalo. Yeah. But this miracle. Ale tento zázrak. Was important. Byl důležitý. To make the start. Pro začátek. And become faithful in little. Buďme věrní v maličkém. Yeah. God is doing his works. A Bůh pokračuje. Yeah, I think God wants to bring us in the real element of the spiritual life. Věřím, že nás Bůh chce přivést do opravdového prožívání duchovního života. Think about this truth. Uvažujte o těchto pravdách. It is more blessed to give than to receive. Je požehnanější dávat, než přijímat. When we learn to give, pokud se naučíme dávat, to share, sdílet. I started my ministry. Začal jsem službu with small testimonies. Maličkými zkušenostmi. And they were poor. A byly chudoučké. I started to confess Jesus there in the underworld. Vyznával jsem Ježíše v podsvětí. There in the disco time. Na diskotece. We can start where we are. Můžeme začít tam, kde právě stojíme. Jesus doesn't say you must first come to that point and then I can use you. Ježíš neříká, dosáhni tohoto levelu a od té chvíle tě začnu používat. I gave the little I had. Já jsem dal to maličké, co jsem získal. And God gave me more and more. A Bůh mi dával více a více a více. There in the disco, I remember. Na diskotece si vzpomínám. When I confessed Jesus. Že jsem vyznával Ježíše. People asked me some questions. A lidé se mi začali ptát. Then I said, říkám, I don't know. Já nevím. But I will go home and study my Bible. Půjdu domů, otevřu si Biblii. And next weekend, příští víkend, you can come again and then I want to give you an answer. Přijď a já ti řeknu, co jsem vystudoval. And they came. A oni přišli. And then I was sitting in front of the disco. Sedím před diskotekou. With the Bible. S Biblií otevřenou v ruce. A odpovídám z Biblie odpovědi. Crazy. Je šílené, že? But I was learning the most myself in that ale time. Já jsem se skrze zjišťování odpovědi nejvíc naučil. Yeah. That's the way how God brings us to grow. To je způsob, jak nás Bůh přivádí do procesu růstu. Then my faith was growing. Moje víra rostla. My understanding. Pochopení. My morale. Moje principy, zásady. Then it happened a very interesting story. A stalo se něco zajímavého. A man came to the entry. Přichází muž ke vstupu na disko. And he had a cross here. A měl tady kříž. And I saw the cross. A já jsem se zaměřil na ten kříž tam. Many have such a cross. Hodně lidí nosí křížky. I never reacted on it. A nikdy jsem to neřešil. But in that moment, ale I saw the cross. Mě to tam zaujalo. And I said to him. Říkám mu. You have a cross. Ty máš kříž. Do you believe in Jesus? Věříš v Ježíše? He was looking on me. On se na mě čumí. He was afraid. Začal se mě bát. I said, hey, come on, be upright. Do you ty prosím tě, řekni mi pravdu, věříš v Ježíše? He said, yes. Jo. I said, when you believe in Jesus, pokud věříš v Ježíše, what are you doing here? Co tu lezeš? I said, this is Sodom and Gomorrah. To je Sodom a Gomorrah tam. I said, go home and go to church tomorrow. Jdi domů a zítra jdi do kostela. He was looking on me. On se na mě díval. He said, thank you for the God, said he. Díky, otočil se, na podpadku odešel. And then, the Holy Spirit said to me, and what are you doing? Duch svatý mi říká, a co ty tady robíš? I was working as a bouncer. Já jsem pracoval jako vyhazovač. You see, people are in a process. Vidíme, že jsme jako lidé v procese nějakém. And this process is often so paradoxical, so very chaotic. Proces je někdy tak chaotický, prostě divný.
God is working on our morale. Bůh pracuje na našich principech a zásadách. That our duty is growing to the truth. A náš úkol je růst do pravdy. What is right? Co je správné? What is the good? Co je dobré? We must learn to make our decision. Potřebujeme se učit dělat správná rozhodnutí. You know, Paul says, píše, his aim is můj cíl je, that we are coming to the obedience of faith. Věrnosti pravdě, poslušnosti. I love it. Já to miluji, ten verš. It's not only obedience. Není to jen poslušnost? You must, you must, you must. Musíš, musíš, musíš. No, obedience of faith. Poslušnost ve víře. This means I come to a conviction. To znamená, přicházím k přesvědčení. God who has created me. Mě vytvořil. He knows best what to do. On zná nejlépe mě a co dělat. And the one who died on the cross for me. A ten, který zemřel na kříži pro mě. He has the best intentions. Měl nejlepší pohnutky vůči mě. I want to do his will. Já toužím dělat je plní jeho vůli. Because I know it's the best for me and everybody. Protože rozumím, že to je to nejkrásnější pro mě a pro každého. Then obedience is a privilege. Je výsadou. Before of that, obedience was a punishment. Poslušnost byl trest. Because my mother always said, you must. Protože moje maminka řekla, musíš to, nesmíš to, musíš to, nesmíš to. And I said, I must nothing. A já jsem řekl, já nemusím vůbec nic. Yeah. No. You know, I was sometimes knowing my mother is right. Já jsem si někdy říkal v hlavě, vím, že máš pravdu, mami. I said to her once. A řekl jsem jednou. And second. A po druhé. And 10 times. A 10krát. I said, mama. A říkám, mami. I know you're right. Já vím, že máš pravdu. And I know you want the best. A vím, že chceš právě to nejlepší. But say it in another way. Ale řekni to prostě trošičku lepší. Because when you say to me, you must do this. Když řekneš, musíš to tak. Then you only provocate in me the rebellious. Provokuješ ve mně nechuť tě poslechnout. I said, mama, you must learn to talk different with me. Mami, co kdyby ses trošičku naučila pozměnit tón při tom? No, she never does. Nikdy se to nenaučila. Up to today, it's the same. Doteď. Cornelius, you must. Furt mě, Cornelius, musíš. You know, it can be difficult. Může být náročné. Because we project some things on our life with God. Protože to, co žijeme, to projektujeme do vztahu s Bohem. I'm still very careful. Doteď jsem opatrný, když lidé chtějí, abych něco udělal. I'm not obedient to everybody. Já neposlouchám kde jakého. But I say it's a privilege. Kdekoho. God show me your will. Ale říkám, je přednost, Bože, ukaž mi svou vůli. I want to be obedient. Chci být tobě poslušný. This is the only way to a happy life. Jediná cesta ke šťastnému životu. Yeah, we can learn a lot. Můžeme se naučit spoustu. At the end, I can only tell you this. Mohu vám říct toto. In Christ we have everything. V Kristu máme vše. We have the spirit of the fruit. Máme ducha ovoce. But we must live in it. Ale potřebujeme v tom žít, prožít. That's what I said yesterday. To je to, co jsem říkal včera. In. V. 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 When you abide in me and I in you. V. Pokud přebýváme v něm a on v nás. This little word maličké makes the difference. Slovo dělá rozdíl. We cannot produce this fruit out of ourselves. Sami nevyprodukujeme ovoce ducha. Only God can make this by the Holy Spirit. Jen Bůh skrze Ducha Svatého v nás dokáže udělat. And then come into your element. A přijďte na to své místo, kde máte. Don't believe this lie. Nevěř té lži. God cannot use you. Bůh tě nemůže použít. Maybe God is using you in a different way. Možná, že tě Bůh používá jinak. Maybe he cannot use you in the traditional stuff of style. Třeba tě Bůh nepoužívá tradičním zvyklým způsobem. For me our church was like an aquarium. Pro mě byl sbor akvárko. With a lot of goldfishes. S hodně zlatýma rybkama. But I felt like a whale. Ale já jsem se cítil jak veleryba. I must out in the ocean. Já chci být tam jak pleták obrovský v oceánu. And our pastors always said. A moji kazatelé říkali. Cornelius, you must first become a goldfish. Cornelia, musíš být první zlatá rybka. Do you know what I mean? Rozumíte tomu, co chci říct? I don't. They try to make us conform. Oni se nás snažili udělat poslušnými. Everybody must be the same. Všichni musí být jak ze šablonky, stejní. But we are different. Ale jsme odlišní přece. God had a place for me in the underworld. Bůh mi vytvořil místo v podsvětí. And on the náměstí. A na náměstí. I need the space. Potřebuji hodně prostoru. I'm a velryba. Já jsem taková velryba. I must jump
Já vyskočím. And blast. A vyplivnu. People are different. Jiné jsou odlišní. But God can use us. Ale Bůh nás používá. And you must not try to copy me. A snaž se mě skopírovat. Very bad idea. To by bylo velmi špatný nápad. And I must not try to copy you. A já se vás určitě nebudu snažit kopírovat. But we all can grow. Ale každý z nás můžeme růst. Jesus. K Ježíši. Then he can use us together. Potom nás může společně jako jedno tělo použít. When we start to cooperate. Když začneme spolupracovat. You know, one wonderful story. Krásný příběh. When God laid on my heart. Když Bůh na mé srdce položil. To reach the European motorcycle scene. Oslovit motorkářskou evropskou scénu. Komunitu. I was in the Bible school. Byl jsem na biblické škole, na teologickém semináři. I asked on a prayer day. I asked that they may pray for this. Na modlitevní skupince jsem poprosil, aby se o to modlili. And the leader said, "No, we don't pray for this." A vedoucí modlitevní skupiny říká, tak za to se my modlit nebudeme. I said, "Why?" Prosím. He said, "Because this is too big." To je příliš velká vize. You are thinking too big. Ty si kreslíš nějaké vzdušné zámky. And he was sending me. A poslal mě. To a psychological teacher. K učiteli psychologie. That he should help me. Aby mi pomohlo. So I was sitting there. Takže sedím u psychologa. And he said, Cornelius, I try to help you. Cornelie, chtěl bych ti pomoct. I said, what's the problem? A říkám, co je problém? You think too big. Ty máš velké vize. I said, why? Říkám. You say, you want to reach the European motorcycle scene. Proč? No ale ty říkáš, že jsi celoevropské motorkáře oslovit. I said to him. Říkám mu. You must help me. Pomůžeš mi? Because I think too little. Musím mi pomoct, protože já mám příliš malé vize na plány. He said, why? Říkám, he said, proč? I said, Jesus wants to reach the whole world and I'm only talking about Europe. Víš, protože Ježíš chce oslovit celý svět a chce oslovit jen Evropu. He said, I cannot help you. Tobě není pomoci. God can. Bůh může. You know, when we started to pray, když se začínáme modlit, you know what happened? Víte, co se začíná dít? One, two weeks later, a man called me. Jedna, dva víkendy zpátky, jedna, dva víkendy mi volal muž. From Sweden. Ze Švédska. In that time I had no contact to Sweden. V té době jsem nikoho ve Švédsku neznal. And he was talking German. A mluví německy. God has prepared works. Bůh připravil dobré skutky pro muže. Říkal. Has God laid the European motorcycle scene on your heart? Položil Bůh evropskou motorkářskou scénu na tvé srdce? I said, yes. Říkám, ano. He said, yeah, he must meet me. No, musíme se potkat. I said, why? Říkám, proč, prosím tě? Yeah, God told me to produce a biker Bible. Bůh mi položil na srdce vyprodukovat Bibli pro motorkáře. I said, what's that? Co to má jako být? He said, it's a nový zákon with a příběh of bikers who came to Christ. To je nový zákon s ilustračními příběhy motorkářů, které přišli po. And I thought, říkám, why didn't I have this idea? A napadlo mě, proč to mě nenapadlo? Why? Proč? Because God doesn't give everything to only one. Protože Bůh nedává všechny dary a myšlenky jedné jediné osobě. We need each other. Potřebujeme se vzájemně. And I asked him, tam se. How have you got this idea? Jak si tě to mohlo napadnout? He said he was driving on the highway. Jedu po dálnici. With the Volkswagen bus. Jedu v Volkswagen busu, v autobuse. And then a motorcycle club was passing by. A skupina motorkářů projížděla kolem. And he prayed. A já jsem se modlil. Lord, how is reaching these people? Pane, jak můžu oslovit tady tu skupinu lidí? And God said, make a biker Bible. A Duch Svatý mu do hlavy dal myšlenku, udělej motorkářskou Bibli. And he had no contact to motorbikers. Neznal jediného motorkáře. Nothing at all. Absolutně čistý list. And when we met each other, když jsme se potkali, I saw him. Viděl jsem ho. In a red Volkswagen bus. Přijel v červeném Volkswagenu autobuse. Can God use such normal people in the bikers? Může Bůh použít takového jednoduchého chlapíka v motorkářském prostředí? And he told me some years later. A pár let později mi říká. When he saw me. Když mě viděl on. He was afraid. Začal se bát. Can God use someone like him? Bůh může použít takové individuum. And we were both very careful. Tak jsme byli vzájemně vůči sobě velice rezervovaní. But
you know, he was the specialist to produce the books. Ale on byl odborník na vytváření knih. And I was the tool among the underworld. A já jsem byl prostředek a cesta do podsvětí. And today we have the biker Bible in all European languages. Dnes máme motorkářskou Bibli ve všech jazycích z Evropy. Hundreds, thousands are given tisíce šíří napříč Evropou. On big motorcycle exhibitions na velkých motorkářských setkáních a vlastně všude. Even in Africa, America, dokonce v Africe a amerických zemích se šíří na jiných kontinentech. Is God unable today? Je Bůh neschopný dneska? We must learn to receive what God has for us. Musíme se naučit přijímat Boží plán pro nás. Even when it's crazy. Pokud je bláznivý, tak. And when we don't know what to do. A pokud nevíme, co dělat, jak začít. Excellent. Výborně. Then we can pray. Pojďme se modlit. Because God can do much more than we can. Protože Bůh může udělat ještě více, než si myslíme, že my můžeme. When we started in Sweden. Když jsme začali ve Švédsku. The same. Stejné story. I said, God showed me that we shall reach the whole north of Scandinavia. Bůh mi ukázal, že oslovíme celý sever těch třech skandinávských zemí. Cornelius, you are crazy. Cornelius se už zase zbláznil. Say, you are not the first. Prosím tě, ty nejsi první, kdo mi říká, že jsem se zbláznil. It is 1200 kilometers. To je 1200 kilometrů na severní mysl. How shall we bring the gospel to 1200 kilometers? Můžeš mi říct, jak 1200 kilometrů budeme rozšiřovat evangelium? How long is Czech? Jak dlouhé je Česko? 600 kilometrů, ne? Yeah. 500. It's big. Je to velká plocha. Then I said, Jesus says. O tom říkám, Ježíš řekl. I don't want that anyone is lost. Nechci, aby byl někdo ztracen. But that everybody. Ale aby každý mohl dospět pravdě. I said, we must accept. This for us. Musíme přijmout tuto Ježíšovu vizi pro nás. It is the will of God. To je Boží vůle. Nobody, aby nikdo goes lost tady without knowing se nestratil bez vědomí pravdy. Yeah, but what shall we ano, do? Ale jak to uděláme? We are old. My jsme staří. We are weak. Jsme slabí. We have no money. No, I say exactly. Přesně. That's a very good basic. A to je dobrý základ. Because when we are not able, když nejsme schopni, we can pray. Můžeme se začít modlit. We must learn to pray. Musíme se naučit modlit. Lord, Pane, we are not able. Nejsme schopni. But you have a plan. Ale ty máš plán. Do something. Udělej něco. Integrate us into your plan. Vlož nás do svého světového plánu spásy. Again, John 6. Jan 6. Jesus asked. Ježíš se ptal. What shall we do to feed this 5,000 people? Jak nakrmíme tady těch 5000 posluchačů? But it was a test. To byl test. Because he himself was already knowing. Protože on už věděl. And then they were falling through the test. No a oni samozřejmě neprošli testem. They were looking to the money. Oni se začali dívat na finance. The correct answer would be. Správná odpověď jak by zněla? Jesus. Ježíši. We are sure you have already a plan. Máme jistotu, že už máš nějakou vizi, způsob. Integrate us in your plan. Pomož, zapoj nás. We want to be faithful in little. Chceme být věrní v malém. Do you know what happened? Víte, co se stalo? Short after our prayer. Krátce po naší modlitbě. A journalist called me. Novinář volal. He said, Cornelius. Cornelie. I have heard. Slyšel jsem. That God is doing some miracles. Že Bůh tady ve tvém zboře dělá nějaké zázraky. He heard about the church bankers. Slyšel o těch lavicích. And about the heating system. O topení do našeho. He said, can I come to you? Zboru, můžem zboru přijet? Come. Pojď, přijď. He came. Přijel. And to make it short. Zkrátím to. He was so what is the word? That's so amazing. Overwhelmed of what is going on. Tak úžasl z toho, co se všechno na tom jednom místě děje. He made a big article. Že udělal velký článek. In a worldly newspaper. V celosvětově rozšířeném médiu. With title story. A měl to titulek. And this newspaper. Tento časopis. Was noviny. Was a reklama akce. And
was sent to every house in the north. Takže tento článek byl jako reklamní akce zaslána do každého do každého domu v tom bydliště, nebo jak se to říká, do každého bydliště v Skandinávii. So the worldly newspaper, světské noviny, brought the testimony to all the houses in the north. Svědčili každému domu na severu. God can do things. Příbytku. It is. And then other journalists came. I could continue. Další novináři přijali, mohl bych pokračovat, jak se to na sebe nabalovalo. I am a happy person. Jsem šťastná osoba. And I can promise you, I don't want to live another man's life. Nechtěl bych žít život někoho jiného. This was different when I was young. Když jsem byl mladý, nebylo to stejné. I was looking up to him and him. Vzlížel jsem k tomu a k tamtomu. And I thought, he is such a star. Ach, on je tak slavný. You know, we are looking up to people. My vzlížíme k lidem. They are light up there. Oni září tam nahoře. And we are in the darkness. A my jsme tam dole v tom temnu. Stop thinking like this. Přestaňte se tak srovnávat. God wants to use you. Bůh tě chce použít. You can come to the fullness of your life. Můžeš žít život plnosti. We must learn to pray. Musíme se naučit modlit. Learn to wait for God's providence. Čekat na Boží vedení. Live in the spirit. Žít v duchu. The fruit. Přijímat ovoce nebo the more moral. Principy zásady. Many things are important. Spoustu věcí jsou důležité. But all inclusive we have in Jesus. Ale vše je zahrnuto v Kristu. Yeah, that's it for today. Tolik pro dnešek. And tomorrow we have the last evening here, and then the service on Sabbath. Těšit na poslední setkání tady a v sobotu pobožnost, bohoslužbu. Yeah. Do you know that this church service here on Saturday in the church? Víte o tom, že tady bude v sobotu bohoslužba v místní modlitevně? Nobody knows. Nikdo neví nic. Yeah. Is there church service? Je tady v sobotu bohoslužba? Which time is the? Kolik začíná? 9:30. Is the Sabbath school? Je sobotní škola? And then the preaching? A potom kázání. After. Oh. Yeah. Ty máš kázání. Yeah. And tomorrow is the topic what? To zítra jaké téma? Víme někdo? Boží plán pro tvůj život. God's plan for your life. Jo, so we continue. Takže pokračujeme. Yeah. Nicměr, který jsme nezapočali. So when you are interested in that, takže pokud máte zájem o to téma. I cannot tell you right now exactly what the plan is for you, but I can give you some principles. Nemohu vám teď říct přesně, co je Boží plán pro vás, ale můžu vám dát principy, které můžete uplatnit v tom hledání. Yeah, this will be very nice. To bude zajímavé. Good, I want to pray with us. Výborně, pojďme se modlit. Jesus Christ, Ježíši Kriste, já ti děkuji za that we are allowed to live in the fullness. Umožnění žít v plnosti. And that you can really make us happy. Že ty nás dokážeš učinit šťastnými. Lord, we face many challenges. Pane, máme spoustu výzev. We have sick people in our families. Lidé jsou nemocní v našich rodinách. Accidents. Nehody. Other problems. Další záležitosti. But thank you, Lord, that you are with us. Děkujeme ti, ale že jsi s námi. And we must not miss the hope and the joy. A my nesmí se nám vytratit radost a naděje. Because we know what we have is eternal. Protože víme, že to, co máme, že je věčné. It's another quality. Je to úplně jiná liga kvality. Lord, help us. Pomož nám. To live in reality. Pane, žít v kvalitě, v realitě. It's not only sunbeams every day. Nejsou každý den jenom hvězdičky a sluníčko a krása. But we want to thank you that you are going this way with us. Chceme ti ale děkovat, že kráčíš vedle nás. I really pray for all here.
Modlím se za každého, který je dnes zde. That they may come into the fullness of their element. Aby mohli najít plnost v životě a v službě. That everybody finds his place in your kingdom. Každý našel místečko v tvém království. Ja, Lord, bless us all. Požehnej nám všem. Amen. Amen. Outside are some books. Před dveřmi je stoleček s knihami. The book More Than Miracles is new. Oranžová knížka Více než zázrak je nová. So I can I read it many times the book. So. Mnohokrát jsem ji přečetl, takže jsem ji sepsal. I would like you to read it too. Rád bych byl, kdybyste si taky přečetli. Yeah, and if you have some questions, you can come to us. We pokud máte otázky, po skončení přijďte za námi. A máme více času, můžeme uvažovat a povídat si. Díky moc. Thank you very much.